Ač se to zdá neuvěřitelné, stále ještě odolávají. Přečkávají v různých formách, podobách, variantách, systémech a společenstvích. Mnohdy drobní či drobné tvoří sloupy ekologické stability krajiny. Zveme vás na další putování za královnami květin. Uplynul rok a my jsme se opět vypravili na cestu za báječným dobrodružstvím poznání. Když se řekne orchidej či orchideje, každý si okamžitě představí atraktivní, barvami bohatě hýřící tropické krásky. Nepotkali jsme mnoho lidí, kteří by nebyli překvapeni skutečností, že u nás ve volné přírodě rostou rovněž. Už jsme vám jich představili přibližně polovinu těch tajemných skvostů, velmi náročných na kvalitu a hodnotu svých přirozených stanovišť. Dnes vás čeká necelých 30 dalších, které jsme natočili v průběhu celého roku. Někdy lehce, jindy však s nesmírným úsilím. Tak, opatrně, abychom nepoškodili tu naši letošní prvního. Jméno tohoto krasavce připomíná teplo, slunce a pohodu téměř prázdninovou. Však také vstavač osmahlý kvete od začátku května až do srpna. V nížinách i horách, v Čechách, na Moravě i na Slovensku. České jméno dostal tento fešák od latinského názvu ustulata, což znamená osmahnout, spálit. Skutečně, tmavé přilby květů jsou jakoby osmahnuty. Vstavač osmahlý patřil kdysi společně se vstavačem kukačkou k nejhojnějším druhům u nás. Dnes je řazen k rostlinám silně ohroženým, jak jinak. My se vám přiznáme ke zvláštní náchylnosti k tomuto kvítku. Jeho nevtíravá krása byla vlastně příčinou toho, že jsme začali sbírat naše orchideje na filmový pás. A toto je pěkně vzácná květinka. Dokonce nejvzácnější ze vstavačovitých v České republice. Má zde jen 2 stanoviště na Moravě. Na Slovensku je hojnější, ale nějak moc to zase ne. Vstavač trojzubý. I on miluje slunce. Roste jen na prosluněných stráních. Když jsme u toho milování, tak jeden drb. To se potkal ten osmahlý s trojzubou, nebo možná trojzubý s osmahlou, to nikdo neví, a je z toho rázem ostuda. Vlastně ne. Krása. Vstavač Dittrichův. A protože v česky mluvících zemích se nikde společně nemohou potkat, roste tento barevný krasavec pouze na Slovensku. Když takhle náhodou půjdete loukami Bílých Karpat, tak se nedívejte po stromech, naopak pěkně dolů do trávy, no ještě níže. A když tam uvidíte včeličku, nedejte se zmásti, to je tořič včelonosný, on jen hmyz napodobuje. Ostatně jako další 3 tořiče, které u nás rostou. Je schopen se sám opilit a hrozně nepravidelně kvete. Na tomto stanovišti je možné nalézt někdy desítky květů a jindy žádný.
další vzácný a silně ohrožený druh. Hádejte, jak se jmenuje. Neuhodnete? Tak se dívejte. Má přece rudou hlavičku a jehlanovitý tvar květu. Takže? No přece rudohlávek jehlancovitý. V tomto křoví se ukrývá dalších několik nej. Svými květy patří k nejbizarnějším, velikostí k nejstatnějším, je kriticky ohrožený, takže je jeden z nejvzácnějších. U nás je severní hranice jeho světového rozšíření, takže nej. Co to vlastně je? Samozřejmě, že jedině jazýček jaderský. Kdybychom k něčemu chtěli přirovnat legendární modrou orchidej, tak snad právě k němu. Všech 6 druhů u nás rostoucích orchidejí, které jste právě viděli, patří k takzvaným druhům stepním. Milují teplo a slunce. Dovolte nyní malé odbočení. Před chvílí jste uslyšeli termín modrá orchidej. Patří k orchidejářským bájím, protože ji dodnes nikdo nikde nespatřil. Přesto však ti nejvášnivější fandové v její existenci věří. Další skupinou jsou ty z orchidejí, které mají menší nároky na světlo nebo milují dokonce i stín. Jsou to lesní druhy. V lesíku na předměstí Brna tedy modrou orchidej určitě nenajdeme. Za to vemeníků zelenavých je zde habaděj. Jsou to rodní bratři vemeníků dvoulistých, viděli jsme je přece v prvním díle našich filmů. Na první pohled jsou téměř k nerozeznání. Jen ti zelenaví jsou pochopitelně do zelena. Odborník najde ještě více rozlišovacích znaků. Jo, oba druhy opilují noční motýly. Okrotice bílá. Ta je ze 3 druhů okrotic u nás nejhojnější. Žádná vzácnost, ale krása to je. Uznejte sami. A máme tu kruštíky. Tento řečený polabský je nejmladší a také nejvzácnější. Poprvé byl popsán v roce 1978. Hádejte kde? No, přece v Polabí. Zřejmě se o něm tak dlouho nevědělo, protože ho v létě v lužních lesích mezi porosty kopřiv není vidět. Dnes už byl nalezen v povodí dalších řek a dokonce i v Rakousku. Jestli pak víte, kde byl poprvé nalezen kruštík modrofialový? No když modrofialový, tak v Modrofialovu. To je logické, ne? Ale není tomu tak. Název je odvozen od toho, že tyto orchideje jsou celé modrofialově naběhlé. Ale modrá to není. Nebojte se, to bychom vám určitě včas řekli. Květy ty má pěkně zelenavé, jinak ale s touto kytkou byly při filmování problémy. Většinou roste v tmavých lesících a zastíněných hájích, zkrátka v šeru. Tam se moc točit nedá, to víte, expozice je expozice. Odpusťte tedy, pokud toho zrovna moc nevidíte. Jako všechny druhy kruštíků, i modrofialového najdete v listnatých lesích, v nížinách, pahorkatinách, na různých zvlněninách a kopečcích a dokonce i v podhůří našich krásných hor. Podívejte se na toho drobečka. I o něm můžeme říci několik zajímavostí. Smrkovník plazivý je naše jediná stále zelená orchidej, mimochodem v českých zemích velmi vzácná.
Miluje stín, pochopitelně, proto je přece zařazen v této kapitole. A pozor, je to orchidej oddenkatá. Za chvíli vysvětlíme. Vraťme se však ke kruštíkům. Toto je růžkatý. Roste na vápencích a poprvé byl u nás popsán v roce 1970. To proto, že byl přehlížen a zaměňován s kruštíkem širolistým, jemuž je dost podobný, ale vybarvení je mnohem skromnější. Podobný osud měl i kruštík ostrokvětý. I o něm se začalo hovořit až v 70. letech. I on byl zaměňován s tím širolistým, neprávem. Má celou řadu zvláštností a odlišností, ale poznají to jen odborníci. Drobnými kvítky jako korálky vás, pokud je naleznete, a není to zas tak velký problém, upoutá korálice trojklaná. Mysleli jsme si, že název je odvozen právě od těch kvítků. Omyl. I ona má oddének ve tvaru korálů, těch mořských. Vysvětlili nám to inženýr Šmiták s doktorem Číhalíkem, znalci našich orchidejí, když jsme šplhali do prudkých svahů západních Tater. Naivně jsme se domnívali, že tam lezeme, potíme se a lapáme po dechu kvůli modré orchideji. Kdepak, jen kvůli sklenobílu bezlistému. Ale podívejte se, nestálo to za to. Sklenobíl bezlistý je takzvaná mykotrofní rostlina, bez chlorofilu. Název vystihuje celkové vzezření. Sklenobíl vypadá jako ze skla. Bezlistý, nemá vůbec žádné listy, pouze jakési nepatrné šupinky na lodyze. Patří ke kriticky ohroženým druhům. Je na místě vysvětlit, proč byl před chvílí tak zdůrazněn výraz oddenek, oddenkatá. Musíme připomenout, že orchideje se nazývají podle slova orchis, což je řecký název varlete. Většina našich orchidejí skutečně vyrůstá z hlíz, které tento orgán velmi připomínají. Jsou tu však další, které připomínají prsty. Prstnatec, pětiprstka nebo korálový stvol, korálice. Takže toto jsou ty klasické hlízy, podle kterých byly květiny pojmenovány. Ale pojďme dál, zaměříme se na ty květiny, které mají rády vlhko. Cestu za nimi jsme začali v zanedbaném parku jednoho z našich státních zámků, v Liblicích. Anglický trávník se zde během let proměnil v docela slušnou travnatou džungli. Abych nezapomněl, jednoho z dalších krasavců nám pomáhá hledat orchidejářský fanda doktor Dundr, veterinář z Lovosic. A už ho máme. Je sice už trošku odkvetlý, ale přesto krásný. Vstavač bahení. Jediný ze vstavačů, který má rád mokro.
Snad právě proto je v zemi neuvážených meliorací, tím je míněna naše vlast, dnes kriticky ohrožen. Ještě se musíme vrátit ke kruštíkům, ještě jich stále nebylo dost, ještě vám nabídneme toho posledního. Kruštík bahení. Svým způsobem výjimka mezi ostatními. Jako jediný z kruštíků má totiž rád světlo a vlhko. U jejich rodu kombinace vskutku nevídaná. Na první pohled spanilá rostlina má z kruštíků největší a nejpěknější květy. Roste na zamokřených loukách a prameništích. Ale pozor, v Čechách velmi vzácný, na Moravě a Slovensku je častější. Teď uvidíte skutečnou raritu. Nikoliv modrou orchidej, ne. Že nic nevidíte? Tak si střihneme detail. Hlízovec léselův. Jediný z 300 hlízovců, který roste v Evropě. Je velmi drobný, což vidíte i v obraze. Má rád mokro, a to naopak naše minulá péče o krajinu ráda neměla. Výsledek? Další z kriticky ohrožených druhů. S prstnatci jsou problémy. Nebojte se, jejich hlíza se sice podobá nastavené dlani, ale to jsme nemysleli. Prstnatce jsou si totiž všechny velmi podobné. Proto i prstnatec plamatý byl donedávna zaměňován s tím fuchsou z prvního dílu, s prstnatcem fuchsovým. Jsou si oba skutečně velmi podobní. Zcela spolehlivě byla u nás určena 2 naleziště prstnatce plamatého v severních Čechách a na východním Slovensku. Není však vyloučeno, že roste i jinde, třeba zrovna u vás. A toto by mohla být také modrá orchidej, nebo alespoň kandidát na ní. Prstnatec český latinským názvem Bohemica. Teprve nedávno popsaný druh, nový pro světovou květenu a endemický pro Čechy. Víte, co to znamená? To, že právě vidíte jediné stanoviště těchto květin na světě. Až se bojíme, jak to s nimi u nás dopadne. Až zase přijde nějaký meliorizátor a rekultivizátor a pěkně to tu vysuší a zase je třeba kukuřici. Cesta za druhou polovinou našich orchidejí trvala opět celý rok, lépe řečeno jedno vegetační období toho roku. Záměr však splněn nebyl. Všechny u nás rostoucí orchideje jsme nenatočili. Z více důvodů, jak říká fráze, subjektivních i objektivních. Toříček jednohlízný, v českých zemích nezvěstný, na Slovensku letos vlivem počasí asi nevykvetl. Vstavač bahení, nádherný, bohužel, roste až na ukrajinské hranici. I přes opakované návštěvy zaručených lokalit se nám měkčilku jednolistou nepodařilo najít. Dvě lokality Jazyčku východního na Slovensku jsou velmi přísně utajovány. Stejně tak není zveřejněno místo výskytu na Slovensku nově objeveného vstavače Spicelova.
Cesta za horskými druhy našich orchidejí nás nejdříve zavedla pod hřebeny Jeseníků, do Velké kotliny. Prstnatec fuchsův chladnomilný roste jen zde a v Krkonoších. Na mokré mechem pokryté skále letos vykvetly 2 rostlinky, nebo jsme víc nenašli. I toto arkticko-alpinské plemeno prstnatce by mohlo být symbolicky naší modrou orchidejí. Pozor, uvidíte další velkou vzácnost. Zase nic nevidíte. Tak znovu. Mezi listy borůvčí přece dominuje bradáček srčitý, ten uprostřed obrazu, naše nejdrobnější orchidej. Lokalita v bezprostřední blízkosti frekventované cesty na Praděd byla po poslední válce zapomenuta a naši už jmenovaní nadšenci ji začali intenzivně hledat. Jednou, když už to zase vzdali, si doktor na odchodu odskočil. A jak tak čůrá, říká si, tady je ale bukových semenáčků. Skončil, jde dál a pak se praštil do hlavy. Tady přece žádné buky nerostou. Bradáček srčitý byl znovu na této lokalitě objeven. V karpatské oblasti našich hor, na východní a jihovýchodní Moravě a na Slovensku roste horské plemeno pětiprstky žežulníku. S tím původním žežulníkem kvetou někdy dokonce i na stejných místech. Jestli pak víte, jak je spolehlivě rozlišíte, úplně jednoduše. Všechny pětiprstky krásně a příjemně voní. Tato horská je úplně jiná. Zkuste to a pak už raději nečichejte. Nabízíme vám další pětiprstka vonná. Jak už napovídá samotný název, je nejpříjemněji vonící pětiprstkou. Bohužel my jsme ji našli už hodně odkvetlou. Roste jen na Slovensku. Na louky pod Tatranským Kryváněm jsme se vypravili za běloprstkou bělavou. Vše bylo v plném květu a ta vůně. Ptáci zpívali, pohoda jak vymalovaná, jenže po běloprstce ani stopy. Náš průvodce během hodiny doslova pročesal místečko vedle místa. Věřte, nevěřte, už jsme balili a jeden ze štábu si před dlouhou cestou domů odskočil na malou stranu, že by tento úkon patřil k hledání orchidejí. Doslova pár metrů od kamery nalezl totiž svoji první a snad toho roku jedinou běloprstku na Podbánských Lukách. Na místě byl jmenován čestným místopředsedou klubu našich orchidejářů. V úplně jiném horském pásmu Slovenska se nám podařilo najít vzácného mezirodového křížence mezi běloprstkou bělavou a prstnatcem fuchsovým. Je to rarita, která se může objevit jednou, dvakrát za století. Za poslední orchidejí jsme se museli vypravit doslova nejdál a nejvýše. I ona patří do pomyslné kategorie modrých orchidejí. Teď už vám můžeme prozradit, že modrá orchidej vykvétá jen v Austrálii, takže onen sen všech orchidejářů zůstane pro většinu z nich navěky jen vidinou. My jsme touto barvou označovali za ty 2 roky ty květiny, které byly zkrátka nej.
Vstaváček alpínský mezi ně taky patří. Roste ve východních Tatrách, tedy nejvýše. Je naší nejmenší orchidejí. Nafilmovat ji bylo nejnesnadnější. Jinak jsme se tady nahoře chtěli ještě porozhlédnout. V Belanských Tatrách totiž má být ještě temnohlávek černý. Je to však sporné a protože se do této oblasti už 15 roků nesmí, není nález z 80. let potvrzen. My jsme náhodou jeli do Rakouska, k Salzburgu. Tam jsme temnohlávka natočili. Věřme, že se jednou doloží i jeho existence u nás. Pokud ne, pak zůstane jen kresba v atlasu doktora Gregora. Měkkyně bažinná, nezvěstná od poloviny 70. let. Prstnatec Rusovův zmizel v 30. letech. Švihlík letní za vyhynulý je považován od 50. roků. Jazíček kozlí zmizel už v minulém století, proto už není vyobrazen ani v tomto atlase. Je asi zbytečné opakovat tolikrát omílanou pravdu o tom, že s každým vymizelým druhem se zúžuje i životní prostředí člověka. Možná si jen řeknete, že o něch přibližně 60 kvetoucích skvostů nemá pro naši přírodu žádný význam. Nevěřte tomu. Vše má v koloběhu přírody svoje místo. Orchideje rovněž. Ty u nás rostoucí o to svoje museli tisíciletí tvrdě bojovat. Patří sem proto stejně jako my.